Se zvědavými otázkami jsme zavítali do Kostic a se starostou Liborem Balgou si budeme povídat o roce 2021 a následujícím roce 2022. Pane starosto, jak hodnotíte rok 2021? Na začátek velmi těžká otázka. Já bych řekl, že rok 2021 byl pro nás všechny komplikovaný, složitý, protože všichni jsme si prošli covidovými opatřeními, které zanechaly na nás určité stopy. Byl omezen společenský život, komunitní život. A pak nám přišly podzimní volby a řekl bych, že na základě těchto událostí, které se odehrály v loňském roce, se trošku rozdělila společnost. A v některých rodinách, mezi kamarády, a řekl bych, že nejvíc utrpěl ten společenský a komunitní život, který byl omezen i určitými opatřeními. Jak hodnotíte fungování úřadu? Tady bych chtěl asi nejdříve poděkovat zaměstnancům obce, protože v podstatě za celou covidovou dobu jsme měli pořád otevřeno. Sice jsme nějakým způsobem upravili provozování úřadu, úřední hodiny, ale celou dobu jsme byli vlastně k dispozici občanům. Co se týče jako takového fungování úřadu, já bych řekl, že naší vizitkou musí být vlastně okolí, veřejný prostor v Kosticích. My jsme v podstatě založili technické služby v obci a doufám, že občané poznají, že v obci je čisto. Zasadili jsme novou zeleň, snažíme se zvelebovat celou obec. A toto je především vizitka našich zaměstnanců, za to bych jim chtěl poděkovat. Co se podařilo uskutečnit v Kosticích a na jaký projekt jste hrdí? Já bych řekl, že loňský rok, co se týče projektu, asi byl, podařilo se nám je nejvíc. Celkem si myslím, že ty investiční akce byly asi za tu dobu 3 let, co jsem tady, asi v největším objemu finančních prostředků. Samozřejmě je to věcí zastupitelstva, kdy zastupitelstvo schválilo rozpočet tady na tyto investiční akce. Z těch největších, řeknu, jsme vybudovali v obci novou optickou síť pro občany. V současné době máme připojeno 500 uživatelů. Tady se nám podařilo trošičku přenastavením projektu ušetřit celkem dost finančních prostředků, proto jsme mohli realizovat i další akce. Druhá akce, taková větší, byla Smuteční síň a okolí hřbitova, vlastně, kde jsme povedli rekonstrukci jak Smuteční síně, tak vlastně i toho náměstíčka, včetně parkoviště a podobně. A nakonec roku jsme tam provedli výsadbu, která teda ještě nebyla moc vidět. Já počítám, že se to ukáže teď z jara, že opravdu se to stalo důstojným místem pro pohřby. A vím, že někteří starší občané tam chodí na procházky, že je to opravdu útulné místo. Pak jsou tu takové drobnější investice. Dodělali jsme sportovní areál, kde jsme zprovoznili ledovou plochu, naučnou stezku do lesa, kde můžou maminky s dětmi vlastně chodit po procházkách, něco se v rámci naučné stezky dozvědět, skákat po různých překážkách a podobně. A pak už jsou to jenom opravdu, provedli jsme rekonstrukce komunikace, nebo spíše polní cesty, která vede na Břeclav, která je využívána cyklisty v rámci takové zkratky do Břeclavy a na nádraží. Myslím si, že ten loňský rok, co se týče investic, asi byl tady pro obec rekordní. To občan vždycky rád slyší, když se buduje a zlepšuje se prostředí, které bydlí. A co se naopak nepovedlo? Tak samozřejmě člověk, když něco dělá, tak občas i něco pokazí. A já bych řekl, že nevím, jestli nepovedlo, ale máme tady takový problém, který řešíme ještě dodnes. V podstatě nám byla ukončili jsme smlouvu, co se týče staré kabelové televize, kde jsme měli nějakým způsobem zajištěný trošičku jiný signál do té kabelové televize, co se týče televizního. A nedaří se nám tady toto nějakým způsobem vyladit, pořád tam máme nějaké problémy, kterým jsou zasaženi především ty starší lidé, kteří nerozumějí tím novým technologiím, protože kdo může, tak určitě přešel na IPTV, která je komfortnější pro lidi, je tam daleko víc možností. Takže toto bych řekl, že se nám opravdu zatím nedaří a nepodařilo vyladit ten provoz, protože dneska to v podstatě provozujeme sami prostřednictvím pana Baránka, který nám tady pomáhá tady udržovat tu starou kabelovou síť. Já jenom k tomu řeknu jedno, ta kabelová síť má v podstatě 24 let
A my jsme ani nenašli nikoho jiného, kdo by to chtěl s náma provozovat, protože záruku dát někomu na to, aby provozoval 24 let starou síť, už asi nikdo nedá. Takže proto to nese tady ty problémy a my do budoucna počítáme, že pokud se nám to nepodaří fakt vyladit, tak nezbyde nic jiného, než přejít prostě na IPTV, což je zas o stupeň výš, ale bohužel pro ty starší lidi ta digitalizace je v podstatě, když to řeknu, trošičku takové sprosté slovo, protože oni k tomu mají nedůvěru se vším všudy, co to obnáší. Tento rok je volebním. Jak hodnotíte vlastně naplňování volebního programu? Co se týče volebního programu, my jsme na začátku vlastně, když jsme udělali pro Kostice s partou zastupitelů, přibrali jsme další, kdo měl zájem se tady angažovat, tak jsme nedělali volební program čistě na jedno volební období. My jsme nachystali nějakou vizi, kam bychom chtěli Kostice posunout. Těch věcí, které jsme chtěli změnit, tam bylo celkem dost. A určitě to nejde stihnout za jedno volební období. Řeknu to, že si myslím, že to, co jsme si vytyčili, co by šlo zhruba v těch 4 letech, si myslím, že celkem plníme. A jsou tam i některé věci, které mají podle mě trošičku zpoždění. Ono dneska projektová příprava i příprava jakékoliv investiční akce se obrovsky natahuje, ať už je to z důvodu covidu nebo z důvodu další administrativní zátěže. Takže je to trošičku složité. Tady bych spíš uvedl, než co se nám povedlo, že trošičku máme zpoždění s cyklostezkou do Břeclavi, kde jsem si myslel, že to půjde rychlejší, kde nám v provozovatele plynovodu trošičku hážou klecky pod nohy, kde se nám to rok zdrželo kvůli ním. Ještě pořád nemáme jejich konečné stanovisko. A teď sice už jsme začali vykupovat pozemky, ale opravdu je to ještě doba do investice nebo v podstatě do výstavby možná ještě 2-3 roky, protože tady takové ty náročnější akce opravdu celkem hodně dlouho trvají. S tím je vlastně spojená i další otázka, jak vnímáte fungování zastupitelstva? Já bych chtěl poděkovat všem zastupitelům, ať nemáme na všechno stejný názor. Podle mě všech 15 zastupitelů dneska funguje tím způsobem, že se snažíme pro Kostice udělat to nejlepší, co nás prostě napadne, nebo v případě, jaké máme podněty od občanů Kostic. Já bych tady spíš vzpomněl takovou trošičku věc, kdy jsme vyhráli volby a vlastně první zastupitelstvo bylo, kdy v podstatě jsme zvolili paní místostarostku jako uvolněnou. A někteří lidé i zastupitelé k tomu byli trošičku skeptičtí, co se týče její náplně práce a podobně, ale dneska, když občan i ty zastupitelé vidí, tak si myslím, že všichni pochopili, že obec by měla mít starostu i místo starostu uvolněného, protože je to ku prospěchu té obce. Ať už je to objemem možnosti realizace věcí, ať už je to možno prezentace, cokoliv jiného potom je vidět na obci, když jsou tady dva zastupitelé, protože co si řekneme, starosta tady taky nemůže být pořád. Takže v případě, že to není starosta, tak bez problémů zastoupí místo starostka, v případě naopak. Takže toto bych chtěl říct, že se potvrdilo nám, že si myslím, že to byl dobrý krok. A ještě jednou za to děkuji zastupitelům, že na tom začátku nám dali takový biankošek, kterým nás podpořili a dneska díky tomu i sklízíme si, myslím, úspěchy, kdy je vidět opravdu, že ty Kostice se mění před očima. Myslím si, že na to můžeme jak zastupitelé, tak občané Kostic být hrdí. Na jakou veselou nebo významnou událost vzpomínáte z minulého roku? Veselou. Já si myslím, že těch veselých moc nebylo. Já bych tady asi vzpomněl tornádo, protože to nás tady zasáhlo všechny. Teď berme, že se to stalo pro někoho tragédií, ale mě spíš zaujalo, jak se k tomu lidi postavili, jak se k tomu postavili obce. Všichni v podstatě se tady spojili, začali nějakým způsobem společně pomáhat těm postiženým. Obrovská vlna solidarity, jak v rámci vlastně rodin, kamarádů, a i v podstatě celé společnosti České republiky jsme viděli, že nejsme na tom tak špatně, jak někteří vykládají. Prostě ta společnost se dokáže semknout, když jsou tady takové ty tragédie, jako bylo tady tornádo, nebo v případě dalších území České republiky, jako jsou povodně. Takže toto mě celkem překvapilo, protože když jsem viděl tu covidovou dobu a jak je rozhádaná společnost, tak i přes toto všechno jsme se dokázali přes ty problémy přenést a tady jsme ukázali opravdu, že naše společnost za něco stojí.
Pokud se vás někdo za nějakých třeba 10 let zeptá na rok 2021 a pomineme-li tornádo a covid, co vytane na mysli? Já bych řekl, že hrozně moc utrpěl ten komunitní život tím, že jsme zrušili spoustu kulturních akcí. U některých jsme do poslední chvíle přemýšleli, jestli je necháme, nenecháme, protože jsme byli neustavičně strašeni v televizi a občané i měli strach se těchto akcí účastnit, takže já ten rok budu mít spojený určitě s tím covidem a zrušení těch akcí a s tím, že utrpěl ten komunitní život, jo, protože toto je asi takové nejvýznamnější z těch věcí, které se odehrály v roce 2021. Jaké jsou pro vás priority do roku 2022? Tak mezi hlavní prioritou, kterou chceme v roce 2022, je obnovit komunitní život v Kosticích. V podstatě to je základ celého fungování, si myslím, nás všech tady. Já doufám, že vidíme, že doba covidová snad už je za námi. Myslím si, že bychom mohli nastartovat ten komunitní život v rámci tradičního koštu v Kosticích, který bývá 16. v případě 17. března. A následně na to bychom chtěli udělat trošičku takovou větší akci ve spolupráci s Tvrdonicema. A bavíme se o nějakém jarmarku podluží, kde by byly otevřené sklepy, lidi by mohli nabízet domácí výrobky. A v případě, každý by si mohl otevřít doma garáž nebo něco a co má navíc, tak v podstatě tým lidem ukázat, co dělá. Někteří víme, že dělají domácí výrobky, někdo plete, někdo šije, někdo peče. Takže bychom chtěli trošičku, aby i ty lidi se prezentovali, aby ostatní občané v rámci těch vesnic věděli vůbec, co v té obci máme. A podle mě je lepší si tu věc koupit od souseda, než jít někde a kupovat to v supermarketu, kde nevíme vůbec, kdo to vyrobil a podobně. Tady jsme se trošičku inspirovali Lanžotem, který vlastně tady tuto akci dělal v covidové době. A když jsem se bavil s představiteli Lanžota, tak v podstatě nám potvrdili, že to mělo obrovský úspěch. Takže to jsme chtěli trošičku tady na ně navázat. A ptali jsme se, jestli jim to nebude vadit. Říkali ne, že určitě je to správný způsob tady prezentace místních lidí. V podstatě je to pomáhání té ekonomice místní, ať už jsou to vinaři, v případě ty další podnikatele, kteří něco vyrábí a můžou se prezentovat. Takže určitě tady tímto chceme podpořit tu komunitu. Samozřejmě zrušení některých akcí a tradicí je obrovsky jednoduché. Určitě budeme pořádat nějaké sousedské dny. Trošičku jsme změnili i hody tradiční, kdy jsme je rozdělili už místo soboty, neděle, už máme zpívání v pátek. Takže si myslím, že i toto přispívá k tomu, tím, že ten komunitní život v podstatě bude 4 dny, tak je větší pravděpodobnost, že ty lidi se trošičku více semknou. Takže toto podle mě bude hlavní gro tohoto letošního roku. To máme vlastně kulturu, která se bude nějakým způsobem rozvíjet v Kosticích. Co investiční akce na rok 2022, jaké budou? Tak zatím, co máme schváleno zastupitelstvo, máme nachystané i v rozpočtu, tak v letošním roce chceme nachystat stavební parcely v lokalitě Padělky 3, Padělky 4, kde už máme všechno připraveno. Máme v podstatě už i vysoutěženou firmu. A na toto navazujeme i komunikací a cyklostezkou kolem hřbitova, takže v podstatě propojíme obec s ulicí Tvrdonskou za hřbitovem. Takže toto je pro obec asi největší akce, kterou plánujeme na rok 2022. Plánujete i nějaký další rozvoj obce, nějaké zadržování vody, popřípadě nějaké zelené plochy? Určitě máme nachystanou projektovou dokumentaci na výstavbu vodní nádrže pod ulicí Tvrdohorskou, kde máme zažádané i o dotace. Máme udělaný nachystaný projekt, kde by měla vzniknout vodní nádrž, která v podstatě bude určena ke koupání, k rekreaci a podobně. Finalizujeme, máme požádanou žádost o dotaci, kdybychom měli vědět v průběhu června nejpozději, jestli 8. dostali dotaci, na to by mělo být navázáno rekonstrukce současného rybníku, který v Kosticích je, který by se měl odbahnit a trošičku přizpůsobit, včetně břehů a podobně, udělat tam takovou revitalizaci toho vodního díla a my bychom pak chtěli tady
ten starší rybník dá dispozici rybářům, aby v podstatě se tam mohlo sportovně rybařit místní občani, protože tak, jak to má dneska rybářství Pohořelice, tak v podstatě je to chov kaprů, kdy v létě ta voda trošičku zahnívá a podobně, a myslím si, že to není příjemné pro ty lidi, kteří tam bydlí. Pak určitě máme nachystané nebo rozjíždíme projekty, co se týče zadržování vody v Intravilánu, kdy chystáme revitalizaci náměstí ulice Tvrdonské, Lanžotské, protože máme tady obrovský problém s dešťovou vodou, která nám zahlcuje kanalizaci. Stává se nám při bouřkách, že některým rodinným domům ta voda hrkne do sklepa, takže bychom chtěli v rámci tady té revitalizace a změny toho veřejného prostranství více vody zasakovat. S tím samozřejmě jde ruku v ruce i změnu povrchů, různé osazení, parkovací plochy a tak dále. Jsme na začátku, tuto věc chystáme, samozřejmě jak budeme mít nějaké materiály, uděláme k tomu veřejné projednání, budeme to diskutovat s občany, protože se jich to týká a chceme vidět jejich názor, jak oni by to udělali, nebo v případě jejich nápady, protože je tady spoustu šikovných lidí, kteří se v této problematice orientuje, takže bychom jim chtěli dát i ten prostor, aby nám třeba oni nějakým způsobem poradili. A poslední věc ještě, co tady vzpomenu k tomuto, chystáme výsadbu větrolamů. A v podstatě finišujeme s projektovými dokumentacemi, které by měly veškerý extravilán obce na základě pozemkové úpravy rozdělit do menších bloků, tím, aby tady nevznikla v podstatě větrná eroze, protože i tornádo, které vlastně tady spustošilo ty obce, tak vlastně zase začalo na katastru Kostic. Snaží se nám s tím pomoct odborníci, jak v rámci regionu Podluží, kdy jsme dělali adaptační strategii. A jednak teď se nám ozvali nějaké sdružení, že by nám v rámci toho pomohli s tou výsadbou a podobně. Takže projektu tu určitě je dost. Samozřejmě chystáme ještě nějaké drobnější investiční akce, jako výstavba malého vodovodu, výstavba chodníku, který nám v části chybí. Chystáme ještě v rámci ulice u stadionu výstavbu parkoviště a takové věci, ale to se všechno bude odvíjet až podle finančních prostředků a možností obce, v případě i dotací, které získáme do obecního rozpočtu. Takže investovat se rozhodně bude. Určitě. Digitalizace obce. Vím, že tady probíhá kabelová síť, vybudování optické sítě a nějaká změna třeba v digitalizaci, že se úřad bude nějakým způsobem podívat na to, že občané můžou vlastně elektronicky podávat nějaké ty formuláře a další věci? Digitalizace, ono, každý si pod tím slovem představí něco jiného. Něco si jiného představíme my a něco si představí ta babička, která bydlí na té obci. Já si myslím, že tady musíme být obrovsky citliví, protože mladá generace nemá dneska problém napsat mail starostovi, zeptá se, co potřebuje. Komunikace opravdu klidně může fungovat elektronicky, ale pak je tu ta druhá polovina občanů, já tvrdím, kteří jsou starší a ty prostě si vyžadují osobní kontakt, ty chtějí přijít na tu obec, na ten úřad a v podstatě komunikovat se starostou, s úředníkama, protože víceméně to je pro ně i dennodenní kontakt, kterým oni rozvíjejí, když to řeknu, svoji osobnost, protože neztratí kontakt s tím okolím a podobně. Takže tady musíme být obrovsky citliví. Máme nachystané nějaké věci v rámci digitalizace, které bychom chtěli, ale opravdu tady půjdeme pomalinku, protože nejdřív ty lidi to musíme naučit. Chystáme ji v našem komunitním centru vedle různé přednášky, kde jim chceme těm starším občanům vysvětlovat, co je to IPTV, chceme je učit, jak v rámci počítače zacházet s bankovním účtem a další věci. Vybavili jsme díky tomu i vlastně to komunitní centrum touto technikou, aby ty starší občané se v tomto mohli zdokonalovat, protože učíme se celý život všichni a pro nich je to obrovský skok. Takže tady bych zpomalil díky vlastně tady těm starším občanům a opravdu rozvážně postupoval dál. Novinky v odpadovém hospodářství.
To je velmi těžké, protože stát změnil nám zákon, v podstatě nám háže klacky pod nohy a my, jestli můžu, v rámci odpadového hospodářství tady probíhají určité projekty v rámci firmy Hantáli, kdy jednotlivé obce zkouší trošičku nějaké novinky, ať už je to třeba u vyvážení popelnic jednou za 3 týdny, v případě bioodpadů zase kompostéry a takové věci. Takže si říkáme, že tady ještě chviličku počkáme, necháme v podstatě běžet věci tak, jak jsou tady zavedené a bavíme se s ostatními starosty v rámci regionu Podluží, že následně se vyhodnotí tady ty prvotní změny, které proběhly v těch obcích, které tady se do těch projektů pustili a na základě toho prostě bychom se bavili a změnili bychom trošičku odpadové hospodářství, protože legislativa nás určitě tlačí do toho, aby se více třídilo a my už to vidíme dneska, že ten tříděný odpad nám obrovsky narostl tím, jak i lidi byli doma, ať jsou to papírové obaly, ať už jsou to plasty, cokoliv, tak tady vidíme obrovský nárůst. Takže toto určitě budeme vyhodnocovat a tady určité změny budou. My už jsme změnu udělali částečně i letos v tom, že jsme některé věci spoplatnili na sběrném dvoře. Tady je to velmi citlivá otázka, ale my jsme byli nuceni u určitého odpadu, ať už jsou to pneumatiky, ať už jsou to nadměrné věci, kdy jsme zjistili, že nám obrovsky narostl tento odpad. Přitom tento odpad by měly odebírat firmy, které v podstatě autoservisy, kde si člověk vymění pneumatik, například, kde si to zakoupí a to se děje i u toho ostatního odpadu. Takže tady jsme zvolili zase po dohodě obcí okolních, že tady prostě spoplatníme určitý odpad, aby ty lidi prostě si rozmysleli, když jdou do toho servisu, ano, já vám tady nechávám pneumatiku, protože jsem vám to zaplatil a už si ji neodvážím domů. Jo, takže to byly hlavní změny tady, co jsme udělali v rámci toho odpadového hospodářství. Takže já bych to dobře pochopil, vlastně obce v regionu komunikují spolu a vymýšlejí nějaký strategický plán, jak vlastně postupovat s odpady. Určitě, protože já to řeknu jinak, všichni v rámci tady ORP Břeclav, regionu Břeclav, nám sváží Hantáli, teda převážné části, což jsme akcionáři, ale pro nás Hantáli tím, že jsou 25 kilometrů, tak v podstatě ta doprava nám to obrovsky zdražuje. Takže my se musíme bavit s okolními obcemi, jako jsou Tvrdenice, Lanžot a přemýšlet, jakým způsobem se dá do budoucna, protože ta doprava je dneska polovina té částky, kterou my za ten odpad odvádíme té firmě. Takže určitě se tady bavíme s Lanžotem, s Tvrdonicemi, jednak ohledně bioodpadů, jednak ohledně třeba budoucna, kdy budeme určitě nuceni udělat výběrové řízení na svozovou firmu, takže toto komunikujeme a ty rozhodnutí děláme společně. Už jsme mluvili o tom, že jsme u cenách, tak jaké budou poplatky v Kosticích v roce 2022? Poplatky v roce 2022, co se týče popelnic, zůstáváme na stejné částce 500 korun na osobu. Už jsem vzpomněl, že jsme spoplatnili sběrný dvůr, tam se opravdu jedná jenom o korunové záležitosti. A pak vlastně jsme byli nuceni kabelovou televizi, která tady byla smluvně zajištěna 10 let, zdražit. Tam se bavíme o částce 135 korun na měsíc, bývala stovka. Ono to pramení tím, že my jsme tady měli smlouvu na 10 let, tak ta částka zůstávala 10 let stejná a teď jsme byli nuceni zdražit, protože všichni vidíme, věci se zdražují a i obec musí trošičku reagovat tady na ty ceny, protože nemůže se stát, že všechno bude doplácet obec. My to máme nastavené tak v podstatě, že my to děláme jako službu, to, co nakoupíme, tak v podstatě dáváme občanům jako tu službu. My už jsme probrali, že vlastně tento rok bude taková podpora té komunitní, že se budou konat různé akce. Plánujete ještě něco kulturního, co by se tady v Kosticích dělo, krom toho, o čem jsme se bavili? Já bych řekl, že stává se tady asi největší akcí naší, kterou pořádáme, tak jeden obce, kdy jsme tady tuto akci zavedli vlastně 3 roky zpátky, na začátkem měsíce září. Určitě tady v tomto budeme pokračovat, vymýšlíme ještě, jak tuto akci dál vylepšit, takže určitě nějaké překvapení budou, si myslím, je to v podstatě čistě akce tady pro místní občany,
a trošičku jiného zaměření, protože vesměs všechny akce byly do folkloru, takže tady se snažíme trošku tím mladším generacím ukázat, že akce jdou udělat trošičku jinak. V podstatě je to pro celé rodiny, kdy občas tam je divadlo, večer je nějaká zábava rocková a podobně, takže toto si myslím, že určitě budeme rozvíjet. Samozřejmě spolky taky můžou pořádat různé, takže vím i další informace, že spolky se chystají taky pořádat nějaké akce, s kterými jim určitě pomůžeme. Letošní rok je volební. Jak se připravujete na komunální volby? Tak určitě se připravujeme, bavíme se s lidma, jednak v zastupitelstvu, jednak kteří byli na kandidátce. Někteří vlastně zjistili, o čem to je, tak už nemají zájem dál, protože zjistili, že opravdu to není jenom o tom přijít jednou měsíčně se podívat na obec, ale že pro tu obec něco musí dělat. Takže oslovujeme nové lidi, kteří pro tu obec něco dělají, kteří o tu práci mají zájem. Chystáme volební program a zase nějakým způsobem do budoucna, co bychom s těma kosticema, kam bychom je chtěli ještě víc posunout. A budeme dělat všechno pro to, aby nás občané znovu zvolili. Co bude pro obec nebo pro vás nejvýznamnější událostí roku 2022, největší výzvou? My se budeme snažit tady rozvíjet jednak ten komunitní život a samozřejmě k tomu jsou i další věci, jako tady ty investice, které obec nějakým způsobem v podstatě už rozjíždí, má vysoutěžený, takže zdárně dokončit. A když to řeknu, nachystat prostě obec k tomu, že v případě, kdyby se tady změnilo po volbách osazenstvo, tak ty lidi, kteří přijdou, aby prostě měli na co navázat a nachystat jim ty projekty, které jsou zatím rozdělené, aby ta obec mohla dále zpětat. Jaké jsou pro vás osobně priority do roku 2022? Já si myslím, že nám všem se trošičku priority změnily, že dneska je pro všechny asi nejdůležitější zdraví, což bych chtěl popřát i občanům. Hlavně zdraví, protože dřív to byla fráze, dneska se z toho stala opravdu zlato v podstatě, protože bez zdraví dneska nic nezmůžeme a vidíme to v důsledku té doby, která je. Takže bych chtěl popřát opravdu všem hodně zdraví, úspěchů osobních i pracovních a sám sobě bych chtěl trošičku více sportovat, více se věnovat kolu, protože jsem měl trošičku jiné plány, ale tím, jak sedíte starosta na úřadě, tak ty plány jsou jenom plány, takže bych chtěl znovu začít víc jezdit na kole a trošičku se věnovat tomu sportu. Děkuju za rozhovor. Taky děkuji.